Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Vyšla mi knížka, víte to? Vybral jsem nejdůležitější rozhovory o životě a spokojenosti z mého kanálu. Jmenuje se to Houseboat. Dejte si. Jane Goodall je rytířka britského impéria, velvyslankyně míru OSN. Hlavně je ale vědkyní, která změnila světový pohled na zvířata a lidi. Je osobností, která svými výzkumy šimpanzů napsala jednu z nejkrásnějších kapitol světové vědy. 9. května 2024 byla v České republice a já jsem měl velikou radost, že si v programu našla čas i na naše už páté setkání a natočení rozhovoru. Začíná další Houseboat Petra Horkého. Jen předesílám, že kdybyste chtěli zažít kompletní atmosféru našeho setkání, včetně otázek z publika, pojďte na herohero.co/Petr Horký. A teď už začínáme. Zvu vás na setkání v úžasné archivní knihovně Náprstkova muzea. Mohu prozradit, že nadchla i paní Goodall. Schválně. Jak byste čekali, že tráví čas 90-letá dáma světového věhlasu? Dnes jste navštívila 5 škol, je to tak? 5 škol v jedné budově. Dobře, to je lepší. Ano. Měla jste jednání v pražské zoo? To je zítra. To je zítra. Ano. Kdy přiletělo vaše letadlo dnes? Včera večer. Jo. Včera večer. Jak dlouho se zdržíte? Myslím, že odjíždím, zítra jsem tady, odjíždíme druhý den, odjíždíme v sobotu. Takže tu jste skoro 3 dny. Jo. Co bude dál? Pak jedu na Slovensko. Taky na 3 dny? No, festival Star Muse je delší, ten trvá 4 dny a právě jsem přijela z Istanbulu. Ano. A předtím jsem byla v Římě. Kolik dní v roce jste na cestě? Mimo domov jsem asi 300 dní. I teď? A nyní ještě více, protože letos slavím 90. narozeniny, takže každý institut Jane Goodallové chce slavit se mnou. A tak se musím snažit dostat do co nejvíce zemí. To je od dubna do dubna. Necítíte se unavená? Ano. Ach, protože zdá se mi, že jste stále svěží a plná síly. Takže díky bohu, že se cítíte unavená, protože kdybych já měl váš rozvrh, tak jsem mrtvý. Tajemství je v tom, že mezi jednotlivými událostmi jsem v klidu a šetřím energii na daný okamžik. Dobře. Kolik let už cestujete více než 300 dní v roce? Víceméně od roku 1986. Tehdy jsem ještě tolik necestovala. Jak vnímáte svět? Stále měníte místa, takže máte představu o světě jako celku. Jak to cítíte? Co si myslíte o lidech, o světě? Tolik jich je pořád. Mám pocit, že to je moje zkouška odolnosti. Ale stále odoláváte. Ano, někdy je to zkouška odolnosti. To je neuvěřitelné. Takže jsem velmi, velmi, velmi zaneprázdněná. Rád cestuji, ale obdivuji, co dokážete. Pro mě to je nepředstavitelné. Dovolte mi, abych vám představil jen některé z lidí, kteří jsou zde přítomní. Například Lilia, ta sedí tamhle. Zkrátila si pobyt v Bhútánu, změnila si letenky a strávila 22 hodin v autě, aby byla tady. Dalších 20 hodin v letadlech, no a teď je tu. Přišla možná jen půl hodiny před začátkem. To je dobře. Jste drsnější než já, ale taky o dost mladší. Václav, to je polárník. Byl na jižním pólu a teď si zkrátil svůj pobyt na Špicberkách, aby mohl být dnes tady, takže pro něj je to taky velmi důležité. Pak je tu pan Kazda, který je vydavatelem vašich knih. Možná se znáte. Pan Kupka, ten je překladatelem vašich knih. Děkuji. Ta dáma, která stojí támhle a snaží se zachytit každý váš pohyb, je Taťána Medvecká. To je slavná česká herečka. A ona je váš hlas pro české posluchače v audioknize. A je skvělá. Je opravdu skvělá. Mám audioknihu a ona je v ní opravdu úplně jako vy. Byl to skvělý zážitek. Takže každý člověk, který tu sedí, cítí, že je pro něj osobně důležité, aby tu byl. A je to pro nás všechny velká oslava. Jako pro všechny, ke kterým ve své práci dorazíte. Přála bych si, abych mohla všechny pořádně vidět. Jsem příliš nízko, chtěla bych být vyšší. Nebo si všichni můžou stoupnout? Ne, to ne.
Váš projekt Roots and Shoots je zaměřen na dětské... Je to pro mládež. Víte, na univerzitách jsme také velmi silní a máme stále více dospělých, kteří zakládají skupiny. Třeba i například velké korporace. A to pak znamená, že děti po celém světě mohou komunikovat s jejich zaměstnanci. Ale i samotní zaměstnanci někdy vytvoří skupinu. Co si myslíte o mladých, o mládí? Je to skoro móda říkat, že jsou špatní. Víte, ale já si myslím, že budoucnost v jejich rukou je světlejší. Jaký je váš názor? Jaké jsou vaše zkušenosti? Mladí lidé jsou mým největším důvodem k naději. Jakmile pochopí problémy a my jim dáme možnost jednat, jsou úžasní. Je úžasné, co dělají. Máme program v 70 zemích, kde se vzdělávají všechny věkové kategorie od mateřských škol přes univerzity až po dospělé. A také jsme v několika věznicích a uprchlických táborech, ale třeba i v domovech pro seniory. Říkala jste vězení? Ano, ve věznicích. Jak to funguje? I vězni jsou lidé. Bezesporu. Myslím, že takové setkání pro ně musí být velká věc, podpora, ano. Velká naděje něco udělat. Už jste tam byla? Setkala jste se s nimi? Mluvila jste s nimi? Ano, setkala. Musí být velmi silné pro ně setkat se s vámi a mluvit o věcech, které mají smysl. Ano. Mám tady vaši knihu, Důvod k naději. Četl jsem ji. Kolik vám bylo, když jste poprvé přijela do Afriky? Poprvé jsem se do Afriky vydala ve 23 letech, v roce 1957. Slyšíte mě tam vzadu? Já vím, že vy tady ano. Myslím to vážně. Opravdu mě slyšíte? To je dobře. Bylo mi 20, 23 let, ale v té době, víte, těsně po válce, 23 tehdy bylo asi jako teď 17, 18. Byli jsme velmi, velmi naivní, nezralí. Mladí lidé většinou necestovali po světě tak, jako dnes. Takže to bylo docela něco, že mě máma klidně nechala odjet na lodi. Tenkrát moc letadel nelítalo, bylo to příliš drahé. Víte, nedokážu si představit, jaká byla tehdy situace. Můžete mi o tom říct víc? Protože to byla právě naděje, myslím, co vás tam zavedla. Bylo to tak. Narodila jsem se s láskou ke zvířatům. Měla jsem matku, která mě velmi podporovala. Ona mě ve všem podporovala. Tady je příběh, který je vlastně i v té knize. Když mi bylo 4,5, vzala mě máma na farmu. My jsme v té době bydleli v Londýně, takže tam moc zvířat nebylo. Takže já jsem byla nadšená, víte, krávy, prasata, koně, pořádná farma s poli. A já jsem dostala za úkol pomáhat sbírat slepičí vejce. A tak jsem se začala všech vyptávat, kde je ta díra, kudy se vejce vyndávají. Protože jsem takovou díru neviděla a nikdo mi to neřekl. Tak si vzpomínám, že jsem viděla jednu slepici, jak chodí do jedné stěny a taky 6 takových divných míst, kde spali v noci. A také tam snášeli vajíčka. Tak jsem tam vlezla a říkala si, že musím počkat, až snese vejce. Doplazila jsem se až za ní a to byla velká chyba. Ale i v mé malé 4leté mysli jsem pochopila, že sem už žádná slepice nepřijde, protože tahle vyletěla se skřehotáním plným strachu. Tak jsem šla do prázdného kurníku a zřejmě jsem tam čekala 4 hodiny. Nikdo nevěděl, kde jsem a moje matka už se chystala zavolat policii. A najednou vidí, jak se k ní domů řítí malá holčička. A tak jsem viděla, jak se snáší vajíčka. A nevím, kdo byl víc nadšený, jestli já nebo ta slepice. Víte, já jsem to viděla. Tolik matek by to dítě popadlo a řeklo by, jak se opovažuješ odejít, aniž bys nám to řekla. Co pak nevíš, jak jsme se báli? Což by zabilo to vzrušení. Ona ale viděla mé zářící oči a posadila se, aby si poslechla úžasný příběh o tom, jak slepice snáší vejce. Takže když se na to teď podíváte, vznikl tady malý vědec. Zvědavost, kladení otázek a nedostávání odpovědí, rozhodnutí zjistit si to sám, udělat chybu, nevzdávat se a učit se trpělivosti. A jiný druh matky by mohl tuto zvědavost potlačit a já bych možná nedělala to, co dělám nyní.
Rozumím, že takhle důležité bylo porozumění vaší matky. Velmi, velmi důležité. Vytvořila tuto vědkyni, se kterou se teď všichni můžeme setkat. Vraťme se do chvíle, kdy jste na lodi a míříte do Afriky. Musíte mít strach. Bát se? Ano, bát se. Bála jste se toho, co se stane? Nebála. Mladá dívka. Byl to můj sen. Zamilovala jsem se do Tarzana a víte, myslím to vážně. Čeho bych se bála? Takže v tom okamžiku bylo všechno v pořádku. V pořádku. Nebála jsem se. Dobře, tak teď jste v Africe, poprvé se dotýkáte země, půdy Afriky. Co se děje? Je všechno tak, jak jste si to představovala? Nebo jste byla překvapená a o ničem jste nepřemýšlela a mířila rovnou do cíle? No, šlo o to, že první místo, kde se moje nohy dotkly africké půdy, bylo Kapské město, úplně na jihu. Suezský průplav byl v té době uzavřen a já jsem byla velmi, velmi nadšená. Víte, byli tam domorodci oblečení ve svých národních krojích a vítali nás. Neuvědomila jsem si tehdy, že to je jen představení pro turisty. A moje matka tam znala dva lidi a ti říkali, ať se o Jane nebojí, že se oni postarají. No a ty lodě a přístaviště. Bylo to velmi vzrušující, dokud jsem si nevšimla nápisů na opěradech sedadel v parku, na dveřích do restaurace, nápisů v afrikánštině. A říkala si, co to znamená jen pro bílé lidi? Já jsem takhle nevyrostla. Můj dědeček byl kongregační pastor a my jsme posuzovali lidi podle toho, jací byli, ne podle barvy pleti, jazyka, kultury a tak dále. Takže jsem se nemohla dočkat, až odjedu. Nakonec jsem se dostala do Nairobi. Tam se mnou setkal kamarád a odvezl mě na farmu. A hned ráno, když přišel ke mně do pokoje, jsem celá úžasla spatřila za oknem otisky tlap velkého leopardího samce. Tak jsem dorazila. To byla ta skutečná Afrika, do které jste mířila. Jo, ano. A když jste se přestěhovala do skutečné džungle, když jste začala svůj první pobyt tam, jaké to bylo? To bylo mnohem později. Když jsem byla u svého přítele, dozvěděla jsem se o doktoru Louisi Leakym. To on mi dal za úkol, abych se pokusila zjistit něco o šimpanzích. Ale trvalo rok, než jsem na to sehnala peníze. Vrátila jsem se do Velké Británie a konečně získala peníze a všechna povolení. Ale Tanzánie byla tehdy Tanganyika, britský protektorát. Takže když jsem se vrátila, všichni Britové říkali, že mě samotnou do džungle nepustí. Musela jsem mít někoho s sebou. Tak se přihlásila moje maminka. Měla jsem peníze na 6 měsíců a ona se mnou zůstala 4. Déle už nemohla. Všichni říkali, Jane, ty jsi tak odvážná. A pak víte, že jsme se konečně dostali do džungle, kde byly buvoly a leopardi. A já jsem si jen plnila svůj sen. Měla jsem ten pocit. Zvířatům tady se neubližuje, takže oni by neublížili vám. V té oblasti se nelovilo, takže neměla důvod nenávidět lidi. Tenkrát jste ještě neměla univerzitu, že? Ne, to jsem neměla. Nemohli jsme si to dovolit. Víte, jsem fascinován. I při čtení vaší knihy mě opravdu zaujala skutečnost, že vás tam posunula síla vašeho snu. Ne vzdělání, ne kontakty z univerzity, jen vaše potřeba být tam. Nikdy jsem o tom takto neuvažovala. Chci říct, znala jsem v té době jen jednu vědkyni a vlastně v podstatě nikdo nebyl v terénu. To se tenkrát nedělalo. Lidé se mě ptávají, jak jsem se prosadila v profesi, kde dominují muži. Ale víte, tenkrát tam byl George Scheller s gorilami a dva Američané studovali v Jižní Africe paviány. Ale tohle téma bylo volné. Jak jste tehdy komunikovala s muži? S muži? Myslím, s muži na poli té vědy soudobé. No, žádní tam nebyli. Když jsem začínala, žádní muži v terénu nebyli. Takže je všechny zajímalo, co jsem zjistila. Dobře. A pak přišel okamžik, kdy jste viděla šimpanze používat nástroj, což byl důležitý okamžik, protože do té doby mnoho vědců tvrdilo, že rozdíl mezi zvířaty a lidmi je v tom, že lidé jsou schopni používat nástroje, zatímco zvířata ne. Přesně tak. A vy jste řekla, no, ale já jsem viděla, že ten nástroj používají i šimpanzi. Vzpomínám si, jak jsem viděla Davida Shedovou se používat nástroje. Co se tehdy stalo?
Znamenalo to, že se o něj začal zajímat National Geographic a pokračoval ve financování mého výzkumu. Řekl vám někdo, že to nemůžete říct, protože zvířata nemohou být jako lidé. Požádal vás někdo, abyste to držela v tajnosti? Měla jsem fotografie, které dokazují, že to tak bylo. Dobře, ale později, během vaší práce a výzkumu života šimpanzů, jste zjistila, že umí být, že dokážou kohokoliv mučit, že mohou být velmi zlí na ostatní zvířata. Mohou být. Mají svou temnou stránku, stejně jako my, lidé, jsou agresivní. Mohou se navzájem zabíjet. Vedou jakousi primitivní válku. Spousta lidí rádo říká, podívejte se na zvířata, jsou čistá. Jen my lidé jsme špatní. Ale vy jste přišla a řekla jste, ne. Ano. Musíme mít společné agresivní instinkty z dob, kdy jsme měli společného předka. Jaké to tehdy bylo? Víte, co mám na mysli? V první situaci říkáte, podívejte se na ně, zvířata jsou stejně chytrá jako my. A v dalším případě řeknete, podívejte se na toto. Nejsme horší než zvířata. My jsme stejní jako jakékoliv jiné zvíře. To jsou pro mě dva velmi důležité body zvratu. Jak to vnímáte vy? Jak na tu dobu vzpomínáte? Co bylo pro vás nejdůležitější? Říct pravdu? Říct, jaká jsou vědecká fakta? Mnoho lidí vám tehdy říkalo, že nemůžete říct, jaká zvířata skutečně jsou. Doktor Louis Leakey mě pak poslal na univerzitu a tam mi řekli, že jsem všechno dělala úplně špatně. Šimpanzi by neměli mít jména. Nemohla jsem mluvit o osobnosti, mysli nebo emocích, ale už jako dítě jsem se od svého psa naučila, že je to nesmysl. Tak jsem o nich psala dál. Pak můj manžel Hugo natočil film, který dokazoval, že to, co jsem říkala, byla pravda. Takže se věda postupně měnila. Vy jste změnila vědu? Šimpanzi měnili vědu. Vy ne? Ne, já tak ze čtvrtiny. Tak dobře. A upřímně řečeno, kdybyste se tehdy vydal do koňské džungle, pygmejové by vám to řekli. Šimpanzi samozřejmě používají nástroje. Jen to do té doby nikdo nezaznamenal. Stačí se jen dívat, nic víc. A prezentovat získaná data, nic víc. No dobře. Víte, já si to překládám tak, že síla snu a síla naděje může způsobit veliké změny. Řekla byste, že mám pravdu? Přináší změny i do vědy? U šimpanzích víme, že sdílejí 98,7% naší DNA. Jsme si podobní ve struktuře krve a imunitního systému a ve struktuře mozku. Ale máme také podobné chování. Líbáme se, objímáme se, držíme se za ruce, poplácáváme se. Samci se vzpřímí a třesou pěstí, když soupeří o dominanci. Nepřipomíná vám to některé dnešní mužské politiky? Ano, to je velmi podobné. A chování matek? Mezi šimpanzi jsou dobré matky a méně dobré matky. Stejně jako v naší společnosti. Šimpanzi mají dlouhé dětství, protože mladí šimpanzi se toho musí hodně naučit. A stává se vám někdy, že když se díváte na televizi nebo se setkáváte s nějakými politiky, že musíte zakrývat smích, protože si říkáte, no jasně, tohle znám ze života šimpanzů? Občas se uvnitř usmívám. Měl jsem na mysli, že jsem se vás chtěl zeptat na recept. Pokud má někdo sen, chce něco dokázat, ale nemá vzdělání, nemá peníze, má věřit tomu, že síla je v jeho naději nebo v tom jeho snu, kde jste vy vzala sílu to všechno uskutečnit a dát svým snům život? Nemám tušení. Nevím, jen si přeji. Když jsem v 10 letech četla Tarzana, řekla jsem si, že pojedu do Afriky, budu žít se zvířaty a psát o nich knihy. To byl můj sen. A máma říkala, že jestli to opravdu chci, budu muset hodně pracovat. Využijte všech příležitostí a pokud se nevzdáte, snad najdete cestu. A to se mi podařilo. Takže to bylo, víte, moje matka mi byla opět velmi silnou oporou, takže toto je poselství, které předává mladým lidem po celém světě. Stejné poselství. A tolik lidí mi řeklo, Jane, děkuju ti.
Naučila se mě to, protože si to dokázala ty, tak já to zvládnu taky. Ano, jste důkazem. Vy můžete říct, že to funguje. Zkuste to stejně jako já a uvidíte, že to funguje. I teď v současném světě, řekl bych. Můžete mi popsat, jaká byla situace, když jste byla v Kongu a když z vašeho tábora unesli vaše vědce? Ano, 4 studenty. Donutili je odejít. Měla jsem v Gombe několik studentů a oni přišli uprostřed noci a unesli je přes jezero do Konga. Jaké to pro vás tehdy bylo? Bylo to hrozné. Nevěděli jsme, co se jim stalo. 4 dny. Nevěděli jsme, jestli jsou živí nebo mrtví. Pak jednoho poslali zpátky s požadavkem na výkupné a my jsme museli Gombe uzavřít. Naštěstí terénní pracovníci pokračovali v pozorování, ale financování projektu pak vyschlo. Musela jsem si tedy vyhrnout rukávy a objíždět Spojené státy a snažit se najít nové zdroje financování. Jaké to bylo pro vás osobně? Myslím, že to pro vás muselo být velmi těžké. Organizujete tábor a vědeckou práci v něm a máte mít situaci pod kontrolou. A najednou se ocitnete před skutečností, že situaci ovládat nelze. Ano, bylo to hrozné a šokující. Co vás vrátilo zpět? Studenty naštěstí propustili. Řekla jste si, že se určitě vrátíte, bez debat, že budete pokračovat? I když byli studenti propuštěni, stále jsme do Gombe nesměli. A já jsem tam chodila asi jednou týdně se svým druhým manželem, který si byl velmi blízký s prezidentem. Zainteresovali dokonce armádu, hlídkovala po celém jezeře a snažila se zjistit, proč a kým byli studenti uneseni. Tak jsme tam jezdili a trávili dny ve vojenském vrtulníku, aby se věci dali do pohybu. A pak jste pokračovali krok za krokem a znovu rozvíjeli tábor? Ano. Dobře. Dalším velmi silným bodem vaší knihy je okamžik, kdy zemřel váš druhý manžel. Prosím, jsem si jistý, že každý z nás někdy zažívá v životě tak bolestivé chvíle. Přináší to život. Můžete nám prozradit svůj recept, jak takové těžké období přežít? Myslím, že lidé přežívají různými způsoby. A nevím, jestli někdo může někomu říkat, jak má přežít. Ale pro mě to bylo strašné. Měla jsem období, kdy jsem opravdu, ale opravdu cítila, že nemůžu nic dělat. A pak jsem si řekla, že se vrátím do Gombe a budu trávit hodiny a hodiny v lese, což vám dá pocit koloběhu života a smrti. A myslím, že mi to pomohlo. A navíc jsem měla hodně práce. Musela jsem se dát dohromady. Víte, čeho se bojím? Jestli to teď, v těchto letech, není podobné. Jestli necítíte obavu, že my lidé se zabijíme a vy tím pádem cítíte nutnost cestovat a pomáhat nám všem, abychom prostě nežili příliš krátce nebo jako lidstvo neumřeli příliš brzy. Je to tak? Když se podívejte, co jsme s planetou udělali. Máme tu změnu klimatu. Máme tu ztrátu biologické rozmanitosti uprostřed 6. velkého vymírání. Používáme příšerné chemické pesticidy, hnojiva a herbicidy v rámci příšerného průmyslového zemědělství. Ničíme půdu. Plýtváme vodou, týráme zvířata, lidé jsou nemocní. Máme zkorumpované vlády. Ničíme lesy, kácíme je kvůli dřevu, nebo je mýtíme kvůli zemědělství. A lidé trpí. Zvířata mizí. Ale důvod, proč musím pořád chodit a burcovat, je ten, že mám štěstí. Viděla jsem místa,
která jsme zničili, ale příroda jim dala další šanci. Vrací se zpátky. Zvířata na pokraji vyhynutí mohou dostat další šanci. Potkala jsem ty nejúžasnější lidi, kteří dělají neuvěřitelné projekty, čelí nejrůznějším těžkostem a problémům a nikdy se nevzdávají. A pak začínáme používat náš intelekt k hledání způsobů, jak žít v lepší harmonii. Například obnovitelné zdroje energie. Už teď je tu větší povědomí. Více si uvědomujeme, jak poškozujeme planetu. A někteří lidé si každopádně začínají uvědomovat, že my, lidé, nejsme osvobozeni od vyhynutí. Pokud budeme Zemi takto dál ničit, pak si sami vytvoříme planetu, která se zahřeje natolik, že už nepřežijeme. Vždyť v nejhůře postižených místech už jsou klimatičtí uprchlíci a pořád se to přibližuje. Ta strašná vedra. Lidé umírají ve Francii, loni byl nejteplejší rok v historii. A proto jezdím, abych lidi probudila. Protože když budeme jednat teď, můžeme to zpomalit. Takže si myslíte, že my lidé budeme vymírat? Dovedete si to představit? Dovedu si to představit, ano. Velmi jednoduše. Pokud lidé vyhynou, příroda se z toho vzpamatuje rychleji, než kdybychom tu byli. No, dobře. Pokud se dáme dohromady, můžeme pak pracovat na ozdravení přírody. Dokážete odhadnout, jak rychle můžeme vymřít? Jak dlouho by to mohlo trvat? To netuším. To není můj obor. Dobře. Velmi dobře. To je dobře. Takže jestli je teď tady možná 20 lidí, kteří jsou připraveni vstát a něco udělat, dejte nám rozkazy. No, chci říct, že hlavní je uvědomit si, že každý den našeho života máme nějaký dopad a můžeme si vybrat, jaký dopad to bude. A měli bychom volit moudře, takže tento program pro mladé lidi, to je moje hlavní poselství. Každý den, který prožijete, má svůj dopad. A protože je v přírodě všechno propojené, každá skupina si vybere 3 projekty. Jeden na pomoc lidem, jeden na pomoc zvířatům a jeden na pomoc životnímu prostředí. A protože je to zdola nahoru, nikomu neříkáme, co má dělat. Mohou si vybrat, co budou dělat, a já velmi doufám, že se to teď v této zemi rozběhne. Doufejme, že všech 5 škol z dnešního rána se k Roots and Shoots přidá. Jo, byla tam jedna paní z Montessori škol, která to Mary potvrdila. Mary je se mnou od začátku Roots and Shoots už přes 30 let. Pokud tedy po dnešním setkání všichni chceme něco udělat, tak si zapamatujeme poselství, které jste řekla, a budeme ho šířit mezi lidi všude kolem nás. A určitě jsou tu mezi vámi tací, kteří mají děti. Je to tak? Takže si můžete vyhledat, jaká je nejlepší stránka. Prostě rootsandshoots.org nebo rootsandshoots.global. A kdokoliv může začít spolupracovat nebo třeba zorganizovat skupinu lidí? Jak to funguje? No, potřebuješ skupinu. Myslím tím, že se nemusíš nikam registrovat. Stačí založit skupinu a pak stačí 2-3 projekty, vyhrnout si rukávy a udělat je. Ale děti, ty mají takovou představivost, víte? Ale my máme také kampaně, jako že se třeba masově sází stromy, aby se pohltil oxid uhličitý. A jsou různé kampaně na odstraňování odpadků, to je velká kampaň, která teď začíná a týká se plastů na jedno použití. Nebo sbírání starých mobilních telefonů, aby lidé mohli vybírat minerály, čím se ušetří část těžby v Kongu. Děti ale mají tak bujnou fantazii. Chodí jako dobrovolníci do útulků, starají se o toulavé psy, navštěvují staré lidi, venčí psy nemocným lidem, ale na různých místech se to liší. Vaše organizace je tady otevřená všem, kteří chtějí něco změnit. Ano. Registrace do Roots and Shoes nic nestojí. Lidé se ale pak mohou podělit o to, co dělají, a zároveň se dozvědět o tom, co dělají ostatní. Abyste se necítili sami. To je skvělé.
Víte, vidím, že vám to dává sílu o tom mluvit. Začala jste se usmívat, ano, rozsvítila jste se. Tito lidé drží spolu. Ano, myslím tím, že když slyšíte děti, jak popisují své projekty, nemůžete si pomoct, cítíte inspiraci. Skvělé. Víte, myslím, že už to je popáté, co spolu v průběhu let natáčíme. A pokaždé jsem si dodával odvahu, abych se vás zeptal. Takže tentokrát to už udělám. Loučí se šimpanzi, když končí jejich setkání? Ne, jen se otočí a odejdou. Neříkají ahoj, nedělají žádné... Ne, dělají ale masivní pozdravy. Jak se zdraví? Chcete, abych vám to ukázala? Uděláte to? Vstaň. Ano. Takto. Šimpanzí samci jsou dominantní. Dobře. Takhle nějak? Takže tak nějak. Přestože šimpanzi žijí většinu času ve spojených přátelských skupinách, občas jsou sami. No a když se vrátí do skupiny, tak už ho tam nějakou dobu neviděli. Samice jsou vždy trochu nervózní ze samců, proto se k dominantnímu samci přibližují trochu přikrčeně. A vy? Vy nesmíte po celou dobu vydat ani hlásku, žádný zvuk. Dobře? Takže ona udělá malé což je podřízení. Ale když tak nějak jako já natáhnete jednu ruku a uděláte takhle, takže teď už jsem uklidněná. A protože jsem uklidněná, jdu na to. Úžasné. Děkuju mnohokrát. Z mé strany to je všechno. Víc jsem si nemohl přát. Myslím si, že spousta matek nepodporuje své děti. Musím říct, že na sociálních sítích je spousta míst, kde mě citují. A často jsou to věci, které jsem nikdy neřekla. Je špatně, když nutíme malé děti, aby seděli v klidu a poslouchali. Učí se, když se hýbou a jsou aktivní. Jsou jako malí primáti. To je pro dnešek vše. Pokud chcete vidět anebo slyšet celý průběh našeho setkání, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně, ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.